Vážené a milé publikum, dovolte mi, abych vás tady přivítala na společné akci Evropské unie žen a knihovny v Třebíči. Jsem opravdu ráda, že jste přišli v takto hojném počtu, přestože je venku tak krásně. A jsem hlavně ráda, že pan významný novinář Mitrofanov se k nám na Vysočinu podíval, dopoledne byl v Jihlavě, besedoval se studenty. Takže doufám, že se mu bude líbit i v Třebíči a že zde není naposledy. Děkuji za pozvání, děkuji, že jste přišli. Je to velmi příjemné, sice nevím, čím jsem si vysloužil pozvání od Evropské unie žen, ale je to milé. Děkuji moc, děkuji knihovně, že poskytla paní ředitelce, že poskytla tyhle prostory. A děkuji vám především, že jste přišli a vysvětlím zcela sobecky proč. Práce komentátora, analytika v současné době je trochu jiná, než bývala, když jsem já začínal svou novinářskou kariéru. A sice tehdy jsem se snažil někde v 90. letech, počátkem těch nultých, kombinovat práci politického reportéra i komentování, což samo o sobě bylo dost krkolomné, dlouho to nešlo dohromady. Nicméně, já jsem tehdy měl pocit, a dokonce jsem to hlásal, že musím být všude, kde se něco děje, fyzicky přítomen. A pak o tom něco napsat nebo to okomentovat. Což je perfektní věc, dneska není možná, bohužel. Není možná z toho důvodu, že se děje zároveň strašně moc věcí na různých místech, nicméně za tu dobu ohromně pokročily moderní technologie. Což znamená, zkrátím to, že jsem pak odsouzen k tomu, a navíc, když ještě se zabývám nejenom českou, ale i zahraniční agendou v určitých směrech, jsem odsouzen k tomu sedět před, aspoň jsem si koupil velký monitor, tak před tím velkým monitorem kazit si oči ještě víc, než mám zkažené, a neustále to projíždět, všechno, co se děje, zároveň poslouchat přímé přenosy, streamy, online, číst a tak dále a tak dále. Což je práce bezesporu zajímavá, ale děsně to vysušuje mozek. Protože lidi tam sice vidíte, ale jsou takový virtuální v tu chvíli. Což neznamená, že se pouze omezuje na virtuální lidi. Když je třeba setkat se s různými českými politiky, tak většinou se sejdeme samozřejmě mezi čtyřma očima tak, že se vidíme navzájem, takhle jako s paní Spekhorstovou třeba. Nebo s vámi, tak to ne, to je moc vzdálené. A nicméně pro mě každá možnost takto přijet za lidma a zjistit, že se vůbec přišli, něco tak neuvěřitelného, že si toho hrozně moc vážím. Jak jste říkala, jestli se mi bude líbit, já nevím, jestli se já budu líbit vám, protože tady asi nejde vůbec o tu otázku, jestli se někdo někomu bude líbit. Jo, spíše bych chtěl, abychom se tady popovídali o věcech, které možná vás budou zajímat a na které já třeba budu mít svůj názor. Neřeknu, že názor jediný možný nebo pravdivý, ale nějaký názor budu mít. Na co můžu mít názory? Na tři věci můžu mít názory, protože se jimi zabývám. Za prvé je to, pokud to někoho vůbec bude zajímat, podívat to obvykle zajímá jenom málo lidí, ale je to zajímavá věc sama o sobě, je to práce novináře jako taková. Práce politického novináře, práce politického komentátora. Ale to je vedlejší, to může přijít na řadu, nemusí. Pak je to samozřejmě česká politika. A pak ještě v souvislosti s tím, že česká politika je nyní jako celá česká společnost součástí širšího dění, a toto dění je ovlivňováno nejenom vnitřními procesy v Evropské unii, ale i dvěma významnými faktory zvenčí, a to velice významnými faktory zvenčí. Z těchto dvou faktorů jeden faktor nejsem schopen studovat, protože nemám arabské ani jiné orientální jazyky. A vlastně nevím, co se děje v arabském světě, natož v islámském státě. Ten druhý faktor, jelikož umím velmi dobře rusky, ukrajinsky, běloruské a tak dále, takže jsem schopen studovat poměrně důkladně a dělám to už x let. Opět mě v tom pomáhají nesmírně moderní technologie, protože když se pak setkávám s lidmi osobně, kteří z toho Ruska přijedou a jsou aktivně v těch procesech, které já sleduju, tak zjišťuju vlastně, že jako bych se s nimi znal odedávna, protože to jsou vlastně lidé s názory, které já už znám.
z toho komplexu, nebudu to popisovat tady podrobně, to není účelem našeho setkání, z toho komplexu vstupů, které můžete dneska při troše vůle a menším vybavení technologickém získat. Jinými slovy, dneska je tolik informací ve veřejném prostoru, pozor, jo, že jenom mít čas, snahu, znalosti, a vlastně, když to je vaší profesí navíc, tak to je i povinnost to znát. Takže tři oblasti práce novináře, česká politika, ruská politika, nicméně paní Spekhorstová mě poprosila, abych udělal nějaký úvod. To moc hezké. A když jsem přemýšlel o tom, jaký úvod mám udělat, tak jsem si připadal chvilku, tady všichni znáte film Hořivá panenko. A je tam taková situace, kdy pak po tom požáru ten chudák děda, prostě, který o všechno přišel, tak ho přivedl do toho sálu. A teď ten funkcionář přijde a přivedl jsem ho tu tombolu, ty lístečky, a on furt nemůže najít to slovo, že jo? Jako co vlastně předává. A pak řekne, no my tady chceme předat tu, teď z publika říká, sbírku. On říká, no sbírku taky. Ale není to slovo, které jsem chtěl použít. A já, když jsem se zamyslel nad tím, co vlastně mám udělat tím klíčovým slovem a kolem čeho bych já, kdybych měl tu možnost, jinak to bude na vás, chtěl diskutovat, tak jsem si říkal, sbírka, no to je takové klasické, tak to bude ta pravice levice, že jo. Klasické rozdělení mezi pravici a levici. A pak jsem si přesně jako ten hasič říkal, no to taky, ale není to ono. Protože můžete v dnešní české politice najít lidi, politiky, ale i voliče, u kterých je to levicové a pravicové smýšlení je přítomno, nicméně je zvláštní, že v některých věcech se shodnou. V jakých věcech se shodnou? Jsem pátral dál, jemu tam říkali pak z publika, že to má být naše dobrota nebo laskavost a tak dále, tak jsem si říkal, co to může být. Často se používá kritérium, které já moc nezdílím, ale je tady ve veřejném prostoru, že tady jde o, z jedné strany o takzvané staré struktury a pak nové struktury. To je pan Kout přikivuje, protože to sdílí ten názor. Ale dobře, a říkal jsem si, tak dobře, můžeme kolem tohoto postavit, je to nosné, není to nosné. Uvedu příklad, který pro mě je úplně jasný, ale možná to s tím někdo nebude souhlasit. Čím se liší Michal Hašek od Andreje Babiše? Tím, že jeden je takzvaná nová struktura, druhý je stará struktura. Ale čím se liší jako politik, čím se liší ve stylu práce, čím se liší, jako řekl bych, v těch duševních a politických vlastnostech, pro mě jako zásadně v ničem. Takže to asi taky nebude to pravé měřítko. Tak jsem postupoval. On se dostal k solidaritě a to, jako, to nebude náš případ, ten hasič myslím. Ale to nebude náš případ, i když můžeme také mluvit o něčem podobném, o tom, co sjednocuje. A dostal jsem se k naprosté banalitě. Fakt banalitě. Ale bohužel, když jsem o tom dál přemýšlel, tak jsem si říkal, že je to sice banální. Když jsem byl mladší, tak jsem nenáviděl všechno, co je banální. Jsem si říkal, to je nudné, odporné, pryč od toho. S věkem jsem přicházel na to, že spousta věcí je banálních a zároveň jsou pravdivé. Takže dneska vidíme tady ten rozdíl a ty hranice, ty jdou jinudy. A jdou mezi tím, že na jedné straně, pozor, teď nehodnotím, jenom popisuju. Na jedné straně jsou lidé, kteří inklinují k modelu, který tady momentálně je, ať už je jakoliv nedokonalý, a je to model institucionálně, to je Evropská unie, je to model liberální demokracie. Je to model, který všichni znáte, má různé podoby, může to být prezidentský stát, u nás je to parlamentní demokracie. A je to model postavený na tom, že jeho základem má být, a ve většině případů je, když ne vždycky, svoboda jedince. Svoboda jedince a dodržování práv jedince. Svoboda projevu a všechno, co k tomu patří. Zároveň samozřejmě prostupuje tou strukturou společnosti v tomto případě to, že lidé mají svobodnou vůli a vlastně odpovídají především sami za sebe. To je ten jeden model. Samozřejmě v krajní podobě. To může být neance a odlišnosti. Proti tomu stojí jiný model.
který u nás už tady byl a byl uplatňován, samozřejmě zase transformovaně, ale byl uplatňován 40 let po roce 48. Tento model se vrací. Ten se vrací nikoli sám od sebe. Ten se vrací vlastně pod určitým, nebo pod tlakem to ne, ale s pomocí, s velkou, obrovskou pomocí východního souseda, čili Ruské federace, kteréžto země má zájem na tom, aby se tento model vrátil k nám. Proč? Potom možná pak potom bude dál povídat. A když začnete měřit tímto kritériem, tak najednou zjišťujete, že tady máte lidi, myslím v Česku, jedni jsou levicovějšího, já nevím, jestli dá se říct smýšlení, ale pozice jsou levicovější, no. Druzí inklinují spíš těm pravicovým hodnotám, jiní jsou liberálové, ale shodnou se na něčem, co je základem pro ně, pro všechny, a sice, že tady máme nějaké hřiště, na kterém se hraje, a pravidla, která platí. A holt v rámci toho hřiště a podle těch pravidel budeme ty zápasy pořádat a jednou vyhrají ti levicovější, po druhé zase pravicovější, ale je to pořád v rámci té demokracie. Vedle toho se nabízí jako alternativa něco jiného. Nám se nabízí v Česku ve dvou podobách. První podoba je naprosto otevřená a musím poděkovat nositeli této podoby panu prezidentovi za to, že je tak upřímný. Protože pan prezident se vůbec netají tím, že tady by chtěl zavést prezidentský stát jako v Ruské federaci a sám by měl roli podobnou, jako má Vladimír Putin. Líbí se mu to, prostě je to jeho politický styl a musím říct, že dělá pro to docela dost. Jistě se všichni pamatujete, že po pádu Nečasovy vlády, ústavní právníci jedni říkají, že to bylo na hraně ústavy, druzí zase, že to bylo mimo ústavu, další říkají, že to bylo porušení ústavy, čili tady pan prezident nedbal na to, co mu nařizuje ústava a vlastně tady ustavil vlastní vládu. Bez konzultace s politickými stranami. To byl takový zvláštní krok. Následovat mělo to naprosto zjevně, že v parlamentních volbách do sněmovny v roce 2013, kdyby došlo na naplnění plánu pana prezidenta a kdyby se spojili jako vítězové těch voleb tři strany, a sice začnou od té nejmenší, tehdy se to jmenovalo strana přátel, strana práv občanů, a pozor Zemanovci, to Z-ko je tam důležité. K tomu by se očekával docela dobrý úspěch KSČM, plus k tomu by se přidala ČSSD po provedeném puči, který by odstranil z vedení strany pana Sobotku, kterýž to je příznivcem té druhé části, nebo toho druhého modelu společenského zřízení. A kdyby se to stalo, tak samozřejmě pak by tato většina v parlamentu formálně vládla, ale samozřejmě, jelikož na všechny tyto lidi by měl obrovský vliv pan prezident, začalo pršet, ale to s tím nesouvisí. Takže pan prezident by vlastně řídil tuto zemi. Formálně ne, ale de facto ano. Zase pamatujete si tu kampaň, pamatujete si, jak docela trapně to zkazili Zemanovci, kteří nedokázali přesvědčit vůbec nikoho o ničem. Já se budu pamatovat do konce života pana Žáka v té televizní debatě, jestli si to pamatujete vy, jak říkal to, ahoj, já odcházel. No, takže úplně zkrachovali, nedostali se nikam, takže už tam nebyli. Komunisté také nezískali tolik, kolik by měli získat, no a puč v Lánech, který byl pak pokusně proveden, také zkrachoval. Musím říct, tehdy jsem byl velmi překvapen a velmi příjemně překvapen aktivitou voličů ČSSD, kteří v tu chvíli rozpoznali, o co jde, a vlastně tehdy jim teprve některým došlo, že pan prezident vůbec není žádný sociální demokrat, ale spíše té straně škodí. Takže nestalo se. Nicméně pan prezident stále o to usiluje,
Poslední velmi silný pokus, to jste viděli všichni zcela nedávno, to bylo přijetí čínského prezidenta. Kdy pan prezident vytvářel opravdu s nasazením všech sil dojem, že tuto zemi řídí on. To došlo až tak daleko, že s porušením všech předpisů vůbec nepozval pana premiéra na setkání s čínským prezidentem. Ta válka tam běží. Ta válka není ani moc skrytá, není ani studená. Ta vlastně je horká, akorát politickými prostředky. Takže to je jeden model z těch nedemokratických modelů, který se nám tady nabízí jako alternativa. A ten druhý, ten vytváří pan Andrej Babiš, který nenavazuje na prezidentský systém, ten navazuje na něco úplně jiného, co bylo mnohem dříve a kdysi dávno bylo osnovou fašistického režimu v Itálii, Benita Mussoliniho. To je stát, kde neplatí liberální demokracie, kde neplatí parlamentarismus, to je stát, kde vlastně stát řídí korporace a dohody se uskutečňuje na základě dohod několika silných mužů a v čele stojí ten nejsilnější. To je takové Agrofert, no, trošku. Takže, a pan Babiš je taky dobrý, musím mu také poděkovat, protože je naprosto jasný a zřetelný, kudy chodí, tudy říká, že nemá rád parlamentní demokracii, že v parlamentu nemá co dělat, že tam ztrácí čas, že raději rozdává koblihy, no a že vlastně už nechodí do toho parlamentu vůbec, i když tam má předkládat zákony. A když se na něj snese kritika, tak odpovídá podrážděně, že to není jeho věc a vlastně nemá tam co dělat v tom parlamentu, on maká. Takže tady máte dvě možnosti. A to je ten, rozumíte, to je ta dělící čára. Jo, tady je část společnosti, politiky, mám na mysli i občany, kteří by chtěli dále setrvat, případně rozvíjet tu demokracii, která tady je, se všemi chybami, které obsahuje. A pak je tady dvojí nasazení jiných systémů a jiných alternativ. A když tak jsem to procházel, tak jsem si říkal, že to možná lépe vystihuje naši současnou situaci. Navíc mi k tomu v těch úvahách pomohl pan premiér Sobotka, který u příležitosti výročí osvobození měl prohlášení, v němž vyzval vlastně lidi bez rozdílu názoru, ať už pravicové nebo levicové politiky a občany, k obhajobě demokracie. Myslím, že má dobré důvody říkat to tak ostře, protože ten z nás všech má nejlepší informace, co se děje vlastně. A jak jsme ohrožováni, teď jsme. No tak já jsem demokrat, beru, že někdo není. Ale jakože, jak demokraté jsou v této zemi ohrožováni a z jakého důvodu, samozřejmě, že má spoustu těch informací, které normální občan ani novinář nedostane, protože jsou utajené. A tak to vidím, ale to je tak všecko, co jsem chtěl úvodem říct, protože já bych byl rád, kdyby to byla beseda skutečně, že budete říkat svoje názory, třeba i mezi sebou diskutovat. A jen občas jsem tam nějaké slůvko řeknu, pokud bude nějaká otázka na můj názor. Protože si myslím, že v této chvíli není tady situace taková, že bychom se měli všichni hádat mezi sebou. To je záměr, abychom se všichni rozhádali, protože pak se lépe řídí taková společnost. A jestliže lidé se budou navzájem překřikovat a vlastně budou se navzájem nenávidět, no tak pak od tamtud není moc velký krok k tomu, že to bude společnost, která je řízena těmi špatnými pocity a špatnými emocemi, nikoli rozumem. Já jsem pro rozum. Samozřejmě v té míře, když absolutně nevykastrovává ty emoce, protože i emoce patří k lidskému životu a k uvažování. Nicméně jsem spíš pro ten rozum, než pro ty emoce. Dám poslední příklad, kdy se emoce zneužívají a zneužívají se schválně, a to je z našeho politického života, spíš společenského už než politického. A to je příklad, který se mi nelíbí, to říkám rovnou. Proběhla velká, teď už to není, ale jeden čas proběhla velká vlna nespokojenosti i demonstrací, manifestací, včetně nošení šibenic na Václavském náměstí, proti tomu, že tady nás ohrožují uprchlíci. Kolik je uprchlíků v České republice? 100. Míň než 100. To znamená, že emoce tady hrály úlohu pochopitelnou, ale zase někdo, kdo potřeboval, aby ty lidi
pak vedl k tomu, že mu hodí hlasy na druhé zvolení nebo na první zvolení, toho zneužil. A já bych nerad, ačkoliv to zní občas beznadějně, aby ty emoce měly navrch nad rozumem, proto bych rád, abychom se tady popovídali. Budeme si říkat názory navzájem, budeme nesouhlasit, což je úplně normální. Jediné, co bych poprosil, když to taky není podmínka, ať se tady neurážíme navzájem. Jo, kdyby někdo měl fakt názor úplně jiný, tak jestli můžu poprosit. Jinak prosím. Já děkuji. Děkuji panu Mitrofanovi za velice moudrá slova, která si doma budu přehrávat ze softwaru znova a budu o nich ještě přemýšlet. Mohla bych poprosit publikum o nějaký dotaz, připomínku, nesouhlas, souhlas? Já bych prosila ty ať si měl tam. Vy jste mluvil o konci Nečasové vlády a jmenování Nečasové vlády. Říkal jste, že záleží na úhlu pohledu, jestli budeme považovat za legální nebo za rychlý. Já si myslím, že takhle vlastně nestojí, že občan nesmí dělat to, co mu zákon zakazuje. Politik může dělat to, co mu zákon povoluje. A myslím si, že v tomhle končilo prezident Zeman přes čáru. Pane Koute, my se známe s panem Koutem z Twitteru, kde jsme se viděli poprvé osobně, což mě těší moc. Ale je to totiž otázka, kterou lze odpovědět dvěma způsoby. Emočně a říct, ne, on to nesměl. A pak rozumem, kdo vykládá zákon v téhle zemi? Kdo vykládá ústavu? Ústavní právnici, že ano? Pokud jde o věc, kde není podání k ústavnímu soudu, tak to vykládají v běžném režimu. Zeptají se o médii a ten člověk to řekne, já si myslím, že takhle a takhle. Když si podíváte zpátky, tak zjistíte, že ani ústavní právníci se neshodli na tom, jak to bylo vlastně. Čili pan prezident moc dobře věděl, že to byl mi chytrý člověk, že když to bude takhle a nikdo to nedá k ústavnímu soudu, a i kdyby to dal k ústavnímu soudu, tak tam má všechny soudce, které jmenoval on. Což možná to spolehá, možná ne, nevím. A v každém případě to je fakt. Takže to prostě proběhne. A de facto to proběhne a to také proběhlo. Že by tady se zvedla vlna odporu ve veřejnosti, to samozřejmě jako člověk, který velmi dobře zná své papenheimské, věděl, že to nebude. Takže znovu, emočně, ano, máte pravdu, ale na emocích tady toho moc nezískáme. Musíme mít výklad, z kterého se to odvozuje, a ten výklad není jednoznačný. Dobře, ale není jádro problému v tom, že proti tomu, proti jeho chování se nikdo nezvedl se veřejný mínění? No a proč by se mělo zvedat veřejné mínění, když on má na své straně dost velké množství občanů? Ale já si myslím, že dokud se tohle nezmění a každý si neuvědomí ten bullshit, který se dopouští, tak se může zlepšit. No, pane Koute. A tomu by měli sloužit třeba. No dobře, ale v této zemi nežijí jenom lidé, kteří mají smýšlení jako vy. A tady žije spousta jiných lidí, kteří jsou mírně jinde, ale pak je tady velké množství lidí, kteří jsou úplně jinde než vy. A jsou také občané a mají volební právo. Já bych prosila tam, pane. Jestli mohu, než začnu diskutovat, že se to rozjíždí, ještě bych se zařadil Sobotku. Mm-hmm. Vy jste pěkně popsal ty dvě strany a o Sobotkovi se říká ledasos, většinou. A zajímalo by mě vás, jo, jasně. Že jsem moc hezky popsal, co to člověka, jestli je to opravdu, co se o něm říká, že kuchař, já si to nemyslím. Já nevím, co se o něm říká, přiznám se. Jo. Já se snažím vycházet z toho, co já vím. A tak pana Sobotku pozoruju hodně dlouho, protože já si ho pamatuju ještě jako Benjamínka v poslaneckém klubu ČSSD. Bylo tedy úplně jinak než teď a i byl strašně takový plachý. To si pamatuju dobře, jeho začátky, byl velmi skromný, dost pracovitý. Pak si ho pamatuju na historickém, proč je se zde historickém sjezdu v únoru 1993 v Hradci Králové, kdy patřil do tehdejší skupiny delegátů za mladé sociální demokraty, kteří vlastně rozhodli o tom, že byl zvolen předsedou strany Miloš Zeman. To si jako teď, já nevím proč, jako paměť je taková zvláštně selektivní, jo. Já se pamatuju, jak tam stojím v té staré budově, tehdejší střelnice, nevím, jestli ještě existuje v Hradci Králové, a stojím v přízemí a teď zhora běží skupinka těch mladých sociálních demokratů v čele s Nebojštíkem, s Tantou Grosem. Jo? A
Kdyby někdo natáčel film, to by bylo super, jo, protože oni měli v očích, ve tvářích výraz lidí, kteří dělají dějiny. A svým způsobem měli pravdu. Jo. Takže a Bohuslav Sobotka byl mezi nimi tehdy. A byl tehdy velký Zemanovec, což bylo hodně lidí v té straně v roce 1993. Pak si ho pamatuju z jednoho komického momentu, kdy já jsem byl tehdy ten politický reportér a dělal jsem původně středolevé spektrum, což začínalo, jestli si pamatujete, z počátku 90. let, tam bylo víc těch stran, LSU, která združovala Zelené a Zemědělce, a bůh ví koho, ještě socialisty, národní socialisty, pak tam bylo Občanské fórum, pak to všechno vylupsoval Miloš Zeman a zbyla sociální demokracie. A pak už jsem dělal vlastně pouze, skoro pouze, nebo téměř tu sociální demokracii. Takže jsem přišel za novým šéfem poslaneckého klubu ČSSD Bohuslavem Sobotkou. A to by byl další film, ale komedie. Protože já si to pamatuju jako teď. Jo. Já jsem přišel, takhle jsme si sedli v kuloárech parlamentu a já jsem mu položil docela nevinnou otázku. Neřeknu, že úplně nějakou skutečně nudnou, ale sice jako na práci toho klubu možná byla mírně nějak osobní ohledně toho, kdo tam co umí a tak dále. On se takhle zastavil a teď fakt nekecám, 2 minuty přemýšlel. A neřekl nic. Já jsem říkal, pane předsedo, budeme dělat ten rozhovor nebo ne? No já bych rád. Říkal, no tak ale pokračujte. Tak zase mi něco jako vytlačil, nějaká slova, které se nedali, ani rozhovor z toho nebyl, protože to nešlo. On se všeho bál tehdy. On se bál, že v té funkci se neudrží, protože tehdy byl fakt ještě mladý člověk a mladý politik. A ten klub byl velký v té době a bylo tam spousta těch různých dinosaurů a tak dále a těch bejců a jiných lidí a byly tam frakce a on to musel všechno exformovat dohromady. A teď bude novináři něco kecat o tom, že ten je dobrý a ten je špatný a on si myslí to a to. Takže z toho byla taková fraška nakonec. Jo. Později jsem ho pozoroval různě jako ministra financí a tak dále. Neřeknu, že bych s ním měl nějak dlouhá sezení společná, on byl vždycky uzavřený člověk velice. Nicméně pak jsem pozoroval, že ten člověk roste. V jakém smyslu? Ve smyslu, že teď to pominu další období, protože to je fakt dlouho, ale teď máme tady člověka, který je snad jediný v tom nejvyšším patře české politiky, který se chová jako politik. Protože máme tady naprosto geniálního populistu Miloše Zemana. Jo? To je neuvěřitelný člověk, ale není to žádný politik. To je egoista, který má jediný cíl, aby měl státní pohřeb. Prosím, teď cituji jeho první ženu. Jo? Takže... A kdy to bude? Ne, to nikdo neví. Takže ten člověk udělá všechno, a my to vidíme každý den, proto by byl zvolen po druhé, což tělo v podstatě neporušuje zákon. Pan Kouce myslí, že ano, ale asi ne. Takže dělá to různými způsoby a už jako v podstatě ztratil veškeré zábrany k tomu, aby nahnal ty hlasy pro sebe. Už používal veškeré prostředky. Máme tady chytrého populistu, který hraje prostáčka. To je Andrej Babiš. Jo. To je člověk, který je, no, asi je dobrý herec, ale takové to takové Pavlačové divadlo. No. Takže, ale na spoustu lidí to zabírá. Máme tady lidi, omlouvám se, to bude váš kolega, jako pan Laudát, který je schopen v parlamentu uspat kohokoliv. Jo. A máme tady jiné lidi. No. A pak tady, Kalousek je velice... Zase, no. Kalousek je velice kontroverzní. Kalousek momentálně, to je jiné téma. Když někdo se bude ptát na Kalouska, vy nebudete poslouchat. Jo. Takže já pak řeknu ke Kalouskovi. Kalousek je v téhle chvíli v těžké defenzivě, mimo jiné. Sobotka se dostal někam, kde má skutečnou moc. Tu moc můžete použít všelijak. Tu moc můžete použít pro vlastní účely, k vlastnímu prospěchu, k zajištění dalšího období na vrcholu politiky. Můžete ji využít proto, že se stanete, já nevím, viceguvernérem nějaké zahraniční banky, nebo že se stanete guvernérem České národní banky. Jsou různé možnosti. Tento člověk... Bohužel je tak uzavřený, že málo kdo ví, co v něm je. Ale já vám můžu říct osobní zkušenost. Když jste s ním mezi 4 očima, tak je to velice zábavný pán.
má smysl pro humor, je otevřený, když ví, že ho nezradíte. A změnil se hodně od těch dob, co tehdy byl. A zase je, myslím, že je pořád jako, je jako na minovém poli, což je nakonec pravda, on je na minovém poli. To je paradoxní situace, teď to přeženou hodně, ale lepší je to vyjádřit takové trochu provokativně zkratce, než dlouho vysvětlovat, co jsem mám na mysli, když je trochu přeženu. Si představte člověka, který je špionem nějaké velmoci a teď se dostane uslovnou prací až do samého štábu na vrchol nepřátelské velmoci a řídí to odtamtuť. A nikdo se nesmí dozvědět, že on je z té druhé strany, tak to je Sobotka. To je člověk, který je v čele strany, která sice má název sociálně demokratická, ale bohužel z mých bohatých zkušeností se sociálními demokraty musím říct, že sociálních demokratů podle mého odhadu je tam tak maximálně 15%. Jo, ostatně jsou národní socialisté, jenom i nacisté v poslední době, bohužel. Jo. Ale demokraté, no. Sobotka je ku podivu demokrat. Jo. Proč ku podivu? Protože on tím vším soukolím prošel. Úplně od zdola až nahoru. Nevím, co tam hraje roli, ale víc ještě to, že vzešel z těch poměrně skromných až chudých poměrů, tak to v něm zanechalo to, že skutečně chce těm lidem, voličům sociální demokracie, pro ně udělat to nejlepší, skutečně, jako v tom smyslu sociálním. Jenže naráží dost často na to, že ta druhá část názvu ČSSD je sice jako hezká, protože ti lidé to vnímají, že nás hod hned nevyhodí z lepší společnosti, když jsme ty demokrati, ale těm lidem moc nekonvenuje. Já vám to řeknu trochu jinak. Sobotka je opatrnější než Zaorálek. Vzpomeňte si, jak Zaorálka ta strana málem zničila ve chvíli, kdy se postavil na stranu Ukrajiny po to, co je napadlo Rusko. Zaorálek zalezl, no a pro premiéra asi takové pohyby tam a pak zpátky, a pak zase tam a pak zase zpátky nejsou moc důstojné. Že? Premiér by měl být konzistentní, o což se Sobotka snaží. A když se podíváte, co Sobotka postupně, bohužel pro něj neviditelně, dělá, jak se snaží mimo jiné bojovat proti blbostem, které přicházejí z Evropské unie, například těm kvótám na uprchlíky. A zároveň zůstává člověkem, který je naprosto oddán tomu, že máme být součástí Evropské unie, protože to je český existenční zájem. Tak uvidíte, že to je politik. Pro mě je to politik. Jo? Prosila bych o další dotaz. Ano, paní profesorko? Dobrý den. Tady hovoříte o ČSSD. Já jsem se chtěla zeptat na jinou politickou stranu, která také nese za svém názvu vlastně demokratická. Pro mě totiž někteří politici, včetně předsedy, jsou naprosto nečitelní. Mohli byste mi tam udělat trošku pořádek, když jsem pana Fialu. Fialu, myslíte, jo? Tak já si nemyslím, že pan Fiala není demokrat. Stojí v čele ODS. Ono totiž, víte, já jsem pro, teď říkám osobní názor, já jsem pro demokratickou levici a pro demokratickou pravici. Protože to je nezbytná rovnováha, která musí existovat. Jsem proti radikálně natož nacionalistické levici i pravici. Protože to jsou podle mě projevy nemoci společnosti, které k ničemu dobrému nevedou. A zpravidla pak to odnáší úplně běžní lidé, protože pak se z toho chaos ve společnosti. Pokud jde o ODS, já to zkrátím na opět, no to nejlepší jsou takzvané historky z natáčení, že jo? Protože vždycky něco vyjadřují, co člověk pak může dlouho vysvětlovat, tak je to k ničemu. Když si ODS připravila pana Fialu jako nového předsedu a ještě nebyl zvolen, a už vědělo se, že vlastně takhle si ho jak by typovali, on souhlasil. Na tom kongresu pronesl strašně dlouhý projev. Opravdu, vidím, že tu stranu sledujete, takže si pamatujete ten projev. Tam bylo všechno možné. Tam byly pokusy o lidový humor a la, já nevím kdo. Ani Nebabiš, ještě humor. Jo, takže tam byly pokusy o jakési filozofování, tam byly pokusy o definici kontrarevoluci a o přihlášení se ke kontrarevoluci. Tam bylo všechno možné, tam byly xenofobní notky, bylo všechno, všechno tam bylo. A já jsem usoudil z toho projevu,
že patrně pan předseda, pan profesor zhodnotil situaci a bude hledat, to byla moje hypotéza v tu chvíli, bude hledat posily pro ODS nikoli ve spektru demokratické pravice, ale u nacionalistů a xenofobů. Úplnou shodou okolností jsme se s ním týž večer potkali v televizi v předsáli Události komentářů, kde jsme s kolegou Honzejkem šli komentovat úplně něco jiného než kongres ODS. On tam byl jako nově zvolený předseda. Tak jsme se tam potkali a já jsem mu řekl, pane předsedo, já jsem to pochopil tak, že vy chcete, tehdy ještě nebyl Konvička, ale už byl Okamura, že vy chcete vlastně získat voliče Okamury, případně další lidi s tímto smýšlením. On mě takhle koukal, zatím neřekl nic. Já jsem řekl, no to je vaše věc samozřejmě. Jenom mám pocit, že si zahráváte s ohněm a vzpomeňte se na Miloše Zemana, který takto začínal a přibral si republikány a ostatní podobné elementy a jak skončil. A on mě koukal a říkal, no víte co, já to zvládnu. Čiže on to potvrdil vlastně a když byste pak analyzovala další jeho projevy, tak vidíte, že tam pořád ty motivy byly. Kam to vede ODS, já nevím. Mně to nepřijde v této chvíli jako plnohodnotná demokratická pravice. Jestli je pravda to, co se povídá, že nějak chtějí přehodnocovat na základě toho, co mají z vnitřních průzkumů mezi svými voliči, jestli chtějí přehodnocovat tu politiku a oslabit tu xenofobní retoriku, to já nevím. Ale v této podobě mě to přijde spíš jako takový zvláštní zbytek čehosi, co když se tady vládlo, ale vládlo pod Václavem Klausem, který také prodělal určitou genezi, a je úplně jinde, než byl původně. A upřímně řečeno, v této chvíli nevidím, na rozdíl od TOP 09, která sice má také spoustu svých slabin, své mouchy, své problémy, které není schopna řešit, ale má určitý kurz, směr a ví, jaké lidi tam chce přijmout. A hlavně, tam nenacházím žádnou xenofobii, nic takového. Tam je oddanost evropským hodnotám, a pak oddanost demokracii a jako nejenom proklamovaná, ale i reálná snaha se porvat o tu demokracii. Otázka je, kolik má síl ta topka. U ODS je to nějaké celé divné. Jo? Já tam vůbec nevím, za co ty lidi chtějí vůbec bojovat. Protože když vezmeme v úvahu to, že ještě před panem Fialou během prezidentských voleb, což pak potvrdilo, spousta členů a příznivců ODS volila Miloše Zemana, a když pak budeme přemýšlet také o tom faktoru, který tam pořád je přítomen, že jméno Václav Klaus sice vyvolává velké emoce v ODS, ale ty emoce nejsou jenom negativní. No tak já nevím, kam se chce posunout tahle strana. Takže vidíte, že i já jsem v mlhách a nevím, jestli vám na to umím odpovědět tak, abyste byla spokojena. Nicméně si myslím, že takhle to řeknu velmi diplomaticky. Sdílím vaše rozpaky. Já vám děkuji. Já vám hlavně proto, že v letošním roce vlastně ODS slavila 25. výročí a v rámci těch retrospektiv, které probíhaly i v médiích, tak z toho bylo vidět, že ano, Klaus má třeba negativní roli u některých lidí nebo sdílejí negativně, ale když jste se podívali retrospektivně jenom na takové ty oficiální závěry, neoficiální, nikdo z nás neviděl, tak jsem si nemohla pomoct, ale prostě jsem vůbec nechápala, kde se tam pan Fiala vzal a za koho vlastně poté, když se to bralo zpátky, jo, jak se prostě ta strana... Tak on tam nebyl. Ale on se tam najednou předsedou něčeho, co ale před tom období před ním vypadalo úplně jinak. Tak jako já jsem pořád nechápala, proč byl vybrán. Asi jako profesorka historie určitě víte, že a budete vidět líp než já ty příklady, mě to tak, takhle v hlavě sepnulo, že byly momenty v dějinách různých národů, kdy se takhle splundrovali sami do té míry, že pak hledali někoho zvenku, kdo jim pomůže. Jo? A bylo to účinné? Myslím, ne. Ale já vám děkuji za otázku. Já vám děkuji za otázku. Prosím. Dobrý den, celý. Doufám, že nejde mému téma. Ale když jsou strany jako dělnická strana, tak v médiích jsou označováni za pravicové, respektive ultrapravicové.
Ovšem, jako já jsem přesvědčený, že to nejsou pravicové strany, že pravicová strana by měla právě dbát na svobodu jednotlivce, že to tyto většinou potlačují svobodu jednotlivce. Tak pletu se já? Víte co, já vám děkuji za otázku za prvé. Za druhé teď vás zklamu. Upřímně, není to tím, že bych nechtěl, ale když začnu odpovědět na to, co se píše v médiích, tak začnu komentovat nebo vysvětlovat věci, s kterými za prvé já sám nesouhlasím, za druhé s nimi nemám nic společného. Teda jestli je to opravdu pravice, anebo ne? No, tak pan Kohout bude mít pré, protože to je přesně ten případ, kdy se vám budou tady přijít různě odborníci, jestli je to pravice nebo ne. Víte co, já nevím, přiznám se, jo? Protože jistě jste sám slyšel mnohokrát označení, já nevím, nacistické strany, jednou za pravicovou, po druhé snad za levicovou a tak dále a tak dále. No ale mezi námi, pokud máte neutuchající zájem o vědecké zkoumání, tak já to strašně moc vítám. Já bych to nezvládl. Jo. Pro mě je důležitější praktické naplnění. Jestli jsou to strany, které chtějí takový nebo takový systém a jak se v tom bude člověk cítit. U těch stran, které jste vyjmenoval, mě to přinečilo jedno, jestli jsou pravicové nebo ne, pro mě jsou nepřijatelné z jiných důvodů. Asi tak. Omlouvám se. Jo. Jestli mohu ještě doplnit k tomu vašemu opisu. Zeman, Začátek a Babiš. Tam nerozumím, i když si myslím, že jsem schopen to rozkodovat, že oni spolu, z tohle popisu bylo jako, že by spolu nemohli. To jsem neřekl, prosím. No, proto se k tomu vracím. A tam to vypadá, že oni jako nějakým způsobem, jeden nebo druhý, rozumíte, kam jistím? Rozumím. Popište tohle, nebo... Vy jste ideální tazatel, protože když někdo řekne rozumíte, kam mířím, tak já můžu říct cokoliv, že? Ale já si myslím, že fakt rozumím. O co tam jde? Oba jsou dost zkušení, oba jsou dost nelítostní a oba se můžou navzájem nikoli vážit, ale respektovat, protože oba představují určitou sílu. Jeden je síla, protože byl zvolen v celostátním všelidovém hlasování, a druhý je síla, protože má hodně peněz. Takže velcí kluci hrají svoje hry mezi sebou. Kašlou na nás všechny, což jako není jenom případ České republiky a Zemana a Babiše. To je dost jako obvyklý mechanismus, který není moc pěkný, ale je to tak. Proč by se nám vzájem potřebovali? Pojďme se nad tím zamyslet nahlas. Co nás čeká? Čeká nás, teď budou krajské volby, že jo, senátní částečně, pak budou volby do sněmovny a v zápěti po sněmovních volbách bude opět volba hlavy státu. Kdo má jaký cíl? Ten je perfektní, že se nikdo ničím netají. Pan Babiš říká, já tady tenhle stát budu mít jako rodinnou firmu. A vy, milí voliči, mě k tomu prostě přivedete. Já za to nemusím platit vůbec nic. Akorát jako to volební kampaň a pár koblech. A pár, pardon, pitomých billboardů, jo. Prostě to zařídíme. Ano. A všichni to slyší a zvolí. To, co to tě zařizuje v Praze. Takže tohle prosím je cíl pana Babiše. Chci tento stát řídit jako rodinnou firmu, žádný parlament. No, může existovat, no, dobře, jako formálně. Ale já to budu řídit. Abych to řídil, potřebuji přece jenom, tady je to Evropská unie, no, to je demokracie. Tak musíme to udělat čistě, aby pan Kohout, ani pan Kohout, pak neřekl, že to je proti zákonu. Takže normálně se necháme zvolit svobodně těma. Teď, pardon, řeknu slovo, které bohužel jsem slyšel politiku mnohokrát, neříkám, že to říkají Babiš a Zeman mezi sebou, těma blbečkama se necháme zvolit. Oni potřebují jenom Kubliho a billboard. Nic víc. Takže přijdou nás volit. No a co? Tak jak to uděláme? Najednou vidíme, že po těch schůzkách tady pan Zeman říká, že pan Babiš je skvělý, přijede do Čapího hnízda se vší slavou. Tím jako spečetí to, že to je ten člověk, kterého já jsem vyvolil. A milí příznivci moji, Miloše Zemana, koho asi budete volit v parlamentních volbách? Snad ne toho Sobotku, kterého jsem já, Miloš Zeman, označil za bezpečnostní hrozbu tohoto státu? No to snad ne, přátelé.
Ne. Jsou tady jiní a ti dostanou vaše hlasy. Dobře, ale co na to pan Babiš, co může udělat? No pan Babiš bude říkat, on je chytřejší než pan Zeman svým způsobem, protože není tak přímočarý. Pan Babiš už začal. A víte jak? On to bohužel je to třeba rozklíčovat. Jo? Začal to dvěma způsoby. Zaprvé to udělal jen tak, jako ještě předtím, protože když řekl, že možná ano, postaví svého kandidáta na hrad, možná ne, a když postaví, tak možná to bude pan Stropnický, pak to zmizelo, pan Stropnický akorát teď jako chodí s tím, jako, s čím, jako s nálepkou, že možná budu kandidát, možná ne, možná tam hnutí dá, možná ne, nikdo nic neví. A teď poslední tah s paní Jourovou, že najednou pan Babiš uprostřed rozhovoru pro bulvární deník nebo pro bulvární televizi říká, a možná tam dáme svého kandidáta. A možná to bude paní Jourová zrovna. Teď mě to napadlo. Zvláštnost, vidíte. Teď se zjišťuje, a teď se ta redaktorka, a paní Jourová to ví? Ne, já neví. No a se to dozví. No tak já to řeknu. A víte, ona chodinka neví nic. Ona teď jako si se jí ptane na Čapí hnízdo, ona chodinka neví nic. Zvláštní. Tak od toho jsou ti, který suší si mozek tím projížděním monitoru, tak jako mají přemýšlet, co pod tím asi je. Tak já jsem došel k závěru následujícímu. Paní Jourová případně, kdyby mohla kandidovat, tak by mohla opět potenciálně mít nějakou šanci proti Miloši Zemanovi. Nevím, zaprvé ona nechce kandidovat, nebo nechtěla by možná, ale Bůh ví, jak to bude. Co je třeba udělat? Je třeba postupně odstranit všechny možné kandidáty, kteří by mohli oslabit Miloše Zemana v kampani, ale samozřejmě u Babiše jde o kandidáty, kteří jsou takzvaně v jeho moci. Že paní Jourová je podat ano, že jo. Není místopředsedkyně, ale vlastně v jeho kruhu. No, takže řekne, že to bude paní Jourová, a ona je jinak chodinka. Tam mnoho se povídá o tom, že se nemají rádi. Už dost dlouhou dobu. Takže paní Jourová, já jí to večer řeknu. Pak večer řekne, já jsem jí to řekl. Teď poslouchejte tu formulaci o dámě. Ona z toho nedostala hysterický záchvat. A ona neřekla, že ne. Další den. No ona řekla, že ne. Že kandidovat nebude. Takže já nevím, kdo ještě může přicházet v úvahu v ANO. Pan Telička se nebude chtít, pravděpodobně ten se tady rozhádal. Pravděpodobně tam bude nějaké napětí velké, protože pan Telička už veřejně vystupuje proti těm věcem, veřejně vystupuje proti tomu, jak prezident vykonává svou funkci a veřejně vlastně se dostává do kontroverze s panem Babišem. Tak tam to asi nebude. Nicméně, já si myslím, že pan Babiš je takový trochu jiný herec než pan Zeman. To je takové trošku taková operetka. No. Pan Zeman, to je náběh na tragédii. Občas je z toho fraška, no, ale zase ten hluboký hlas a všechno nasvědčuje tomu, že to bude spíš nějaké Macbeth. No, ale u pana Babiše je to lidové. Takže paní Jourová, chudinka, ona nic neví, dozví se, nedostala hysterický záchvat, dostala hysterický záchvat, bude, nebude kandidovat a jedeme dál. Co to znamená? To znamená, že z okruhu ANO pravděpodobně žádný silný kandidát, který by mohl ohrozit Miloše Zemana, nevzejde. To je to, co může Babiš ovlivnit. Co ještě může ovlivnit? No může říkat, no víte co, já s panem prezidentem to říkám. V mnoha věcech nesouhlasím a je to osobnost. On tady nikdo není takový jako on. Mohu jenom zahrát Babišma, aby se udělali ve studi. Já s váma samozřejmě souhlasím zároveň, protože mám jiný názor. To je úplně správně. Některý postup, protože samozřejmě musíme si to vyhodnotit, jak se vůbec ten Babiš dostal, co říká, co je divadlo. To máte všechno pravdu, ale já řeknu takovou zvláštní věc, která mě vrtá hlavou a nemám kde jí říct. No, jako, tak, říkejte, pokud to bylo zprostý. Mně se nevím, proč další dobu to zdá, jako když Hitler udělal se Stalinem, je to blbý příklad, ale možná dojde, o co jde. Udělal s ním dohodu, aby docílil něčeho, čeho chtěl docílit. Mm-hmm. Takže mně se zdá, jestli to ještě jako není jasno, že prostě Babiš se ze Zemanem hraje tohle z toho, aby měl krytá přípravu všechno a teď teda řeknu tu myšlenku. Já si prostě myslím, že až ta fáze nastane, že Babiš bude kandidovat. Proč by to dělal? Tam jsou peníze, tam je moc? Není. Ale,
No není, tam nejsou ani peníze, ani moc. Nejde, no. Já si myslím, že v tomhle případě právě se... Víte co, kdyby mu nešlo peníze, tak nebude dělat čachle s dotacemi na Čepí hnízdo. To je diskutabilní všechno. No není to diskutabilní, to je fakt. To je fakt. To jsou fakta, které zase se otočí podle... No počkejte, jak se, kdy to sám přiznal, jak to může se to možná... Ne, nešlo jenom o to, že... Svát opět spolupracuje. Počkejte, já řeknu zase proč, já si myslím, že to asi, mně to přijde tak trošku nereálné. Co by pro Boha dělal Babiš na Pražském hradě? Bys tam nudil. Jak by řídil stát jako rodinnou firmu? Teď na to nejsou pravomoci, změnil by ústavu. To je moc práce. Já bych přerušila tamhle další dotaz. Já bych se chtěl vrátit ještě k tomu panu Babišovi, ano. A Zemanovi. Když třeba pan Zeman nám bije krev a podobně, ale má víc než 50% podporu národa a Babiš 40% nejoblíbenější politik. Jo. Co tomu říkáte? Co jsme teda zač? No víte, vaše otázka je formulovaná naprosto přesně a zároveň velmi nepřesně. Já se omlouvám. Co jsme to zač, já nevím. Já vím, kdo jsme tady, co jsme tady. To si můžeme zjistit, co jsme zač. Já totiž docela nerad používám to slovo my, když se mluví o celé společnosti. Tady žádné my neexistuje. Tady můžeme to drobit jakkoliv, ale asi se dostaneme zase k tomu, s čím jsem vlastně začínal. Tady jsou lidé, kterým vyhovuje tento způsob řízení státu a vůbec to, jak ten stát vypadá a jaké normálně běžný člověk v tom má postavení, či se podřízené postavení s tím, že ten velký šéf mu něco hodí, nějakou kost. A on je spokojený, když tu kost má zajištěnou. A pak je tady jiná část společnosti, která s tímto nesouhlasí a chce jiný model, kde budou svobodně rozhodovat o svém osudu. To je hrubé dělení samozřejmě, ale rozhodně to už není jedno my. Jo? To jsou minimálně dvě. Takže co jsou oni zač? To vám můžu popsat, to by zabralo dva večery, nebo tři. Já to již mám takovou nevynucenou pozornost lidí tohoto typu už 15 let nepřetržitě. Mě pořád oslovují, což je milé, protože já teď přesně vím, jak smýšlej a proč mají takové názory a tak dále. Na druhou stranu je to trochu monotónní, protože to je pořád stejné. Akorát se mění v čase jejich miláčci v politice. A jeden je permanentně, to je Miloš Zeman. Takže v podstatě, proč jsou takový, o tom se můžeme bavit. Já vám řeknu jednu věc. Já jsem opravdu dalek toho, abych ty lidi nějakým způsobem zatracoval, nebo o nich říkal věci, které jsou ponižující, nebo které jaksi tu jejich lidskou důstojnost zadupávají do země. Nebudu to dělat. Z jednoho prostého důvodu. Mám osobní názor, že toto vnímání světa a toto chování je zcela přirozené, neboť když se otočíme zpět a podíváme se na české dějiny, tak zjistíme, že chování, kdy člověk dbá pouze o to, aby měl tu svou nějakou malou jistotu a aby se nebál zítřka a o nějaké osobní svobodivost nepřemýšli, je historicky podmíněno. Neboť tady na téhle křižovatce historické neustále se srážely nějaké velké hordy nějakých okupantů a ty Češi to, a Moraváci, samozřejmě Slezané, to většinou odnášeli. Takže není vůbec divu, že se vytvořil takovej velice, velice pevný typ jisté národní mentality, neříkám, že všeobecná, tomu já nevěřím, kde lidé vlastně se říkají, a co já mám z té svobody? Stokrát jsem to slyšel, já potřebuji jistoty. Já potřebuji jistoty a jestli to bude nějaký Zeman nebo Babiš, no tak proč ne, tak ten Babiš to vezme do ruky, zajistí mi práci, já budu mít nějakou jistotu, nějaký výdělek a víc mě nezajímá. To je velmi rozšířený názor, který myslím si, že aspoň podle mého mínění sedí na ty lidi, o kterých jste mluvil. Pak tady obrovská tragédie českých dějin je, že české elity byly zničeny v zárodku. To je obrovská národní tragédie, kterou nelze napravit, bohužel. Jelikož právě ty elity, ačkoliv samozřejmě, že ti v podhradí je
právě neměli rádi, až nenáviděli, protože jim přišli jako kdosi, kdo prostě jenom marní svůj čas, nepracují od rána, nevidím a tak dále. Ale pouze jako, co si dělají, nepochopitelné, a jsou pánové. Tak historicky vzato to je v každé národní společnosti základ těch elit, které později zaprvé přemýšlí o tom, kudy by měla ta národní společnost jít, aby se vyvíjela, což by v konečném důsledku přinášelo užitek i pro ty v takzvaném podhradí. A na druhé straně tyto elity jsou vždycky, nebo stanou se zdrojem jakéhosi, jak bych to řekl, ponaučení, dobrovolného ponaučení a dobrovolného hledání odpovědí pro ty ostatní, kteří třeba s těm otázkám politiky, směrování státu, geopolitiky nerozumí, ale mají důvěru k těm svým elitám a poslouchají, co říkají. Nemusí je poslouchat úplně 100% slepě, ale naslouchají tomu, co říkají, protože tam je vidět, že ta důvěra existuje. Myslím, že paní Speckhorstová s jejími zkušenostmi ze západní Evropy může potvrdit, že v těchto společnostech to existuje. Jo? Že existují určité kruhy, určité elity, lidí, u kterých těm dalším nepřijde divné, že se zabývají nějakýma odtažitýma otázkama, kudy bude prostě se ubírat společnost. Ne, protože to je důležité pro tu společnost. A naslouchají jim. V blízkém sousedství strašně dlouho to bylo platné i v Polsku, teď se tam všechno nějak pomotalo, ale i tam byly elity většinou spojené, ale s církví, že jo? A nebo ku podivu s armádou. Možná, že to právě ten důvod. No, a že to vlastně také se naslouchalo těm elitám. V naší společnosti nikdo nikomu nevěří. A nikdo nikomu nechce poslouchat. Každý má svou hlavu a ví moc dobře, co má dělat. Což je v řadě případů běžného života úplně normální, to tak má být. Ale když pak, což je moje praktická zkušenost 15 leta, když se, už se o to nesnažím, ale na začátku jsem se o to snažil, těm lidem, kteří mi přišli s nějakými, omlouvám se, nesmysly ohledně politického stavu v Česku nebo někde jinde, a já jsem se snažil těm lidem předkládat fakta, tak jsem pochopil, že to je marné, protože pro ně fakta neznamenají vůbec nic. Oni vidí jenom dovnitř své hlavy. A co je tam, to je v pořádku. Co přijde zvenčí, to je podezřelé. To poslouchat nebudeme. Teď pozor. Má to úplně jiný efekt, který vidíme dneska, což fantasticky využili Rusové v té propagandě na Česko, na jiné země to využívají jinak, že když zvenčí přijde něco, co naprosto odpovídá tomu, co já mám uvnitř, tak já to přijmu radostně, rozjásaně a budu to šířit dál. Respektive případ televize Prima poslední dny. Ukázalo se, že na Primě se neřídilo novinářům, že nemají ty uprchlíky ukazovat jako lidské bytosti, které trpí, případně snažit se o vyváženost toho pohledu. Mají prostě ukazovat jako zlo, jako nebezpečí, a kdo nesouhlasí, půjde pryč z té Primy. Prosím, to se odkrylo. Přišly dva druhy reakcí. Jeden druh reakcí byl, oba jsou očekávané. Jeden druh reakcí byl, no to není správné, když to takhle zbavím těch emocí. To není správné, takhle se to nemá dělat, dokonce to odporuje zákonu. No a ten další druh reakce byl přesně od těch lidí, o kterých se bavíme celou dobu. Prosím vás, no a co? Televize tady je od toho, aby mě řekla, že já mám pravdu. Já tu pravdu nepotřebuji mít. A já zase poslední historka z natáčení, odpovídám strašně dlouho. Týden, nebo 14 dní to bylo, mezi prvním a druhým kolem prezidentských voleb, už se nepamatuju, 14 dní. Tak to bylo v mém novinářském životě nejintenzivnější období, možná když se chlapec zamiluje do dívky, tak ji posílal každý den 20 mailů. Jo. No mě se nikdo nezamiloval, bylo obráceně, mě posílali všichni maily. A bylo to strašné, byl jsem vlna těch mailů, většinou nenávistných. A mezi těma nenávistnými mailama, což bylo na jedno brdo všechno, jo, tak to se většinou pak nedá ani číst. Ale byl tam jeden od nějakého pana inženýra staršího, který napsal naprosto otevřeně přesně to, co teď zaznívá. Pane redaktore,
Vy si snad myslíte, že my si ty noviny kupujeme, aby jsme hledali nějakou pravdu? To je velký omyl. My si vás platíme tím, že kupujeme ty noviny, abyste nám říkal, že to, co my chceme, to, co my si myslíme, to je pravda a jinak to být nemůže. Takže máme tady ve společnosti dva druhy lidí svým způsobem, pokud jde o vnímání politiky. Já bych prosila pána. No, já bych chtěl právě navázat na to, co říkáte teďka, jaký je váš názor na objektivitu informací. Děkuji. A co jsem se chtěl zeptat? Jo. Televize. No, co je to objektivita informací? Můžu na to doplnit? Ano. Já, objektivita. Já si myslím, že mnohé ty vzdělovací koncepci už nám ani neříkají jako moc pravdy. Vemte si třeba, jako, sice se to zavlačuje za politickou korektnost, ale vzpomněte si, když byl ten průšvih o silvestrovský noci v Německu, tak tam se to lidi dozvěděli díky videí soukromých osob, prostě vůbec nezdělovacích prostředků. Díky vám jsem se dozvěděl v komentáři, že existuje nějaká proměřická výzva, jinak já jsem to neviděl, nikde neslyšel. Co to je? Tohle to zazděl. Tak díky mně víte, co to je, takže to je v pořádku. Když jsem měl dozvědět, že se obdělovací prostředky. A já jsem co? Ale dobrý, to pořádku. Takže... Tak a ještě jsem chtěl říct, jako přece volby jsou záležitostí ne poloviny národa. Polovina národa jde, nebo o něco mý, chodí k volbám. To je pravda. Tam je potřeba, aby se aktivizovali ti, kteří tam nechodí. Tak. To možná bude jinak. S tou poslední poznámkou zcela souhlasím a teď prosím k té objektivitě. Víte, než se začneme bavit o čemkoliv, je asi dobré mít definici. Co je to podle vás objektivita? Co chcete slyšet? Objektivita je to, co chcete slyšet. Objektivita je podle mě to, co se blíží pravdě. A co je pravda? To je pravda. Pravda odpovídá skutečnost. A co je skutečnost? Skutečnost, to, co se skutečně stalo, ne? Co se skutečně stalo, nikdo neví většinou. To máte... Každá strana si to vykládá. Tak. Takže objektivita. Víte co, ono to... Teď se velice omlouvám, že jdeme do nějakých filozofických úvah, ale bohužel se tomu nevyhneme. Já bych vám připomněla, že na ty úvahy máme poslední 4 hodiny. Ježíši Kriste, tak velice krátce, to mě mrzí, jo. Ale já musím pak do Prahy zpátky autobusem. Takže když vy něco vidíte, vy konkrétně, nějakou věc, která se stala před vašima očima na chodníku, tamhle venku, jo? A stalo se to, aby pak vypovídáte na policii, že se to stalo, pokud to byl nějaký incident, a vykládáte to, co jste viděl. Stalo se to, co jste viděl? Nebo stalo se něco jiného? Nebo jste viděl něco, co jste viděl, co jste chtěl vidět, co jste schopen vidět? To jsou věci naprosto neuvěřitelné. Takže pozor, proč já si, abych to zkrátil. Já jsem pro co nejširší spektrum informací o čemkoliv ze všech stran. Asi tak. Protože podle mého názoru objektivita jako taková, to je velice pochybná kategorie. Jak můžu vědět, že objektivně, já nemůžu objektivně nic posoudit, já jsem subjekt, vy taky. Objektivně, a to už je fakt čistá filozofie. Takže pokud jde o nějakou věc, tak ta věc má být, podle mého názoru, což byla chyba v tom Německu, jo, ta věc má být zveřejněna a je-li ta společnost postavena na svobodě projevu, tak ta věc bude zveřejněna z různých stran. A pak je občan, by měl být natolik vyspělý, což často není, ať se to sám přebere a pak si řekne, co z toho komplexu asi vidí. Já bych s vděčností přijala toto téma jako takový malý oslý můstek před posledním dotazem. A sice jsem se v kavárně s paní ředitelkou domluvila, že bychom jako Evropská unie žen v tomto prostoru pro zájemce zdarma zorganizovali malé školení pro úplné laiky na Twitteru. A Twitter je médium, kde právě máte všechny ty informace, jak říká pan Mitrofanov, a Twitter je médium, které je zdarma, které má každý, kdo má počítač, možnost si přečíst. Nebo mobil. Nebo mobil. A s panem Mitrofanovem například se na Twitteru úžasně diskutuje.
Takže potom přes informační kanály tady městské knihovny, to školení. A teďka prosím o poslední dotaz. Já ještě paní Smrhorstovou přeruším a doplním tak trochu hořce. Dámy a pánové, to není Facebook. Twitter je omezen 140 znaky v jednom sdělení. Takže to je docela už pak i fuška to napsat. Takže. Ale to je to zajímavější. Mohla bych teda prosit. Ještě jednou ten... Mám pocit, že Evropa je teď ve válce s Ruskem, ne samozřejmě horký, ale hlavně informační, dezinformace, syrská krize. A nemyslím si, že by Rusko mělo ambice na Evropu, na západ od nás, ale o nás si určitě jde. Proč to dělá? Protože to jde, nebo protože si myslí, že jí prostě patříme? To druhé. To druhé, a opravdu mám málo času, tak zase z praxe, z Twitteru mimo je. Twitter je také zajímavý tím, že tam působí velké množství ruských trolů. A trolové víte, co to je. To jsou lidé, kteří za peníze ve službách určitého státu šíří tu propagandu. Ale ruští trolové většinou působili někde jinde. No. Britský list The Guardian popsal dobře, jak působí na britském veřejném prostoru virtuálním. A tady jsem najednou narazil. Nebyl jste v tom dialogu taky s tím trolem? Jo, s tím 134 tweetů, to bylo. Jo, jo, jo. To byl dlouhá prostě nit, kdy najednou se zjevil ruský troll, který v angličtině komunikoval, ale česky patrně uměl, protože reagoval na české tweety. A teď během minuty ten člověk vysypal x připravených argumentů. Já to zkrátím. Takže smysl byl, Češi jsou kolaboranti s nacisty, za války poslouhali Hitlerovi a dělali zbraně, které zabíjeli naše chlapce. Češi jsou i dnes charakterově kolaboranti, dneska už s Amerikou, jsou proti nám a končilo to vyvrcholení, bylo naprosto úžasné. Myslíte si, že máte nárok na vlastní zemi? Nemáte. Máte ho nárok pouze tehdy, když Rusko vám to dovolí. Takže to je odpověď na vaši otázku. A v naší politické scéně, jak je to jako nebezpečí ty kolaborace s Ruskem, velký, malý? Jako Zeman, jasně, tam není co řešit, ale spíš ty, co mají... To vám nestačí? Chtěl jsem něco uklidnit. Já bohužel nemám kapky s sebou, takže jako nemůžu vás uklidnit, ale je to velké nebezpečí. A to není jenom Česko tím terčem je celá naše část Evropy. A je to velký zápas, jak se začal se slovem válka. On to může vypadat přehnaně, není to přehnané, je to oficiálně ruský termín. Jsme ve válce, oni jsou ve válce s námi. Oni jsou v takzvané hybridní válce. Já to ukončím prostě už, protože bohužel čas kvapí. Ta válka se vyznačuje tím, že na rozdíl od roku 68 sem žádné ruské tanky nepřijdou. Má se to udělat rukama Čechů. Tečka. Já jenom, že můžeme pokračovat dál neformálně, já přistavím vůz. Jo, no tak já nevím, jestli kolik minut máme. Do půl máte čas. Jo. Já sem přijedu s autem před knihovnu. A... Dobře, děkuji moc. Oficiální část je ukončena. Oficiální neoficiálně máme 15 minut, tak to nevím, jestli má smysl. Takže já ještě jednou bych chtěla poděkovat panu Mitrofanovi. Já děkuji vám za pozornost, děkuji moc.